Do lopty! Maťo, ale však si vybehnite, Maťo! Tam! Pojď do doma, pojď do útra! Maťo, kurva! Kurí! Ale hore! Do hráča z loptu. Výborná, pojď do toho! Ona nohy bílí! David, David! Ještě! Bech tam, bech tam! Hore, pojď dobré. Ne, ale do druhé strany, ne tam, kde stojí. Vráca, vráca! Nemůžeš ztratit pro mě. Romy, blíže! Tam je do. Michal! Dostaň, na odrazenú. Nebolo vidieť, ale... Leží sme nejaké. Aj! Za tebou, stanu. Za tebou je. Dobrá. David Kota, David! Michal, stred! Ideme tam! Dávaj, neboj sa! Luky, hraje, dobre! Jednoducho! Sám stanu, sám! To je ono! Do kabíny si... Lukáš, tak jednoducho to hraj, teď tam ideš kľúčkovať! Dobre, to je ono! Ideme do lopty! Poď do ohňa! Hej, dobrá! Bojujeme! Odezdaná lopta, odezdávame to! Nefaulu! Dariš, chodí, ale! Ruka! David, pre neho, David! Daj to ne! Kopiče! Pravdu povedz! Potrošku vyššie. Píče, to je, ale to je, aj Mišo. David hrá! Chod do nutra!
Tome! Co jsi to rozbil?